Hicks and Eyes. Vernisáží 2. června začala výstava Attily Vereše v Městském muzeu v Mimoni. Akademický malíř, ilustrátor a restaurátor Attila Vereš se narodil na Slovensku, kořeny má v Maďarsku a už přes 20 let žije a tvoří v Čechách. Tento charismatický umělec má svá díla rozeseta po České republice. Jmenujme alespoň některá města, kde můžete vidět jeho práce. Například Česká Lípa, Poděbrady, zámek Doudleby či zámek Niměřice. Výstava v Mimoni se věnuje fenoménu očí a shlédnout ji můžete do 14. července. Výstavu zahájil Bob Suchý. Říká se, že oko je okno do duše. Projdete-li si výstavu Attily Vereše, všude, kam se podíváte, na vás koukají oči. Proč právě oči jsou hlavním tématem vaší výstavy? Co vás k tomu vedlo, pane malíři? Oči. Protože, když bych to řekl jednoduše, oči jsou nejživější část lidského těla, nebo vůbec jako člověka jako takového. Když se vezmete ty kmitoč, ty oči a tak dále, tak oči. Prostě život jako takový. To je tak všechno. Vy jste výstavu zahájili řevem lvů. Musím říct, že mě to fascinovalo. Jste rád také sám fascinován? Jo, a já jsem fascinován v podstatě skoro každý den, protože dělám takovou práci, kterou dělám. A takže tím, že to, co dělám, a když se to objeví, když se to najednou vlastně jakoby ukáže, je to fascinace samo o sobě právě tím, že člověk to najde, má to tam, je to tam, můžete to dělat, můžete to dál rozvíjet, můžete s tím pracovat, můžete rvát, můžete tancovat, můžete dělat cokoliv, ale to je ta fascinace prostě tím, co děláte. Inspirační zdroje. Jaké jsou největší vaše inspirační zdroje? Inspirační zdroje, to je těžká otázka, protože já to v podstatě... Já se vám přiznám, vůbec nevím. Oni přijdou, prostě je to tam, jak to už říkal Bob na tom zahájení, tak říkal 13. schod. Já jsem totiž to, vlastně jako vždycky jsem chtěl namalovat nebo nakreslit lvy třeba, když jsme u těch lvů. A tehdy jsem měl takovou věc, že vlastně vždycky jsem to chtěl, nikdy jsem se k tomu nedostal. Několik let a vždycky něco, a vždycky jsem se k tomu v podstatě nedostal. Ale požádali mě, abych udělal nějaký dárek. Tak já jsem si říkal, no dobře, dárek, ale co bych udělal, jako samozřejmě obraz a podobně. No a ale neviděl jsem co. A mám 13 schodů jakoby do ateliéru. A když jsem scházel z toho ateliéru, tak na 13. schodě jsem si řekl, a proč bych si neskusil právě nakreslit třeba ty lvy, ten dárek. Tak v podstatě to byl nápad na tom 13. schodu a hned jsem šel a zrealizoval jsem první obraz. Ale aby to dostalo opravdu grády teda, tak ten obraz vlastně se povedl, moc se mi to líbilo, byl jsem fascinován, co to vznikalo pod mýma rukama a podobně a podobně. A samozřejmě tím pádem začaly vznikat lvy, vznikl další obraz, ale ten jedničkový, ten úplně první, tak jsem si říkal, škoda, ale musím ho teda darovat, musí to být dárek, tak škoda, chtěl bych si ho nechat a tak. Takže jsem to zasklil, zarámoval a podobně, spolu s tím druhým. A když jsem ho podepisoval, jakože to je dárek za mě a jenom jsem ho právě otáčel, tak on se skřížil a rozbilo se sklo asi tak hodinu předtím, než jsem ho měl předat. A právě kamarád říká, ale to je znamení. Takže on se rozbilo to sklo, takže jsem mu daroval vlastně ten druhý obraz, dvojku, který tady není. A jednička mi zůstala a to bylo taková jakoby taky fascinace tím momentem, překvapení a jako už jsem jel v těch lvech a do dneška jedu prostě a nehledě, že tam je to další fascinace, je to o tom neznámu, o tom, co nevíme, co můžeme zjistit a objevit a podobně a tak dále, ale to každýho nechám na tom divákovi, nakolik se odváží o tom přemýšlet dál a hlouběji, aby to mělo určitý smysl a není to moje priorita, abych někomu říkal, takhle máš myslet a takhle nemáš myslet.
každýho je to věc. To a vlastně svým způsobem zase navážu na ty oči, to je to samé. Já jenom ukážu, takhle to vidím já, ale ať si každý vymyslí, jaký zvířátko nebo cokoliv chce. Je to o té hře, o té fascinace s tou hrou, s těma zvířátkama, který sbírám a tak dále a tak dále. To by se dalo o tom vyprávět ještě dlouho, ale myslím, že bych to zase jenom ovlivňoval. Tak to je tak všechno asi. Vy jste zmínil znamení. Věříte na znamení a jste mužem intuice? No, znamení. Věřím, nevěřím, v podstatě, ať chci nebo nechci, tak mě to ovlivňuje. Myslím, že každýho z nás. Můžeme si říkat stokrát, že ne, ale prostě člověk to tam někde má. To je právě v tom neznámu, právě v tom Hitsunt Leones, že vlastně my napíšeme, jak ty mapy Hitsunt Leones, tady už jsou lvy. A to znamená vlastně, my tam nevíme, co je, ale stejně tam pak půjdeme a stejně to objevíme. To znamení je něco, co si říkáme, no věřím, nevěřím, nemusím a tak dále, ale svým způsobem to tam je a ovlivňuje vás to. Můžete si říkat, jak chcete. A intuice, no intuice, to asi jo, jako... Teď teda mi to teď ujelo momentálně, jako v jaký souvislosti jsem se ptala na intuici, ale... Myslím v té umělecké části. Jo, v té umělecké části, no tak to určitě, ta intuice je tam důležitá, protože bez toho se člověk nepohne, jako člověk musí cítit, jako co by, jako samozřejmě chce dát sám sebe, jako vyjadřuje sám svoje pocity, já teda zásadně nechci nikoho ovlivňovat, spíš jako chci vyvolávat přemýšlení o tom, jako jít do hloubky těch věcí, pravda. Lvy jsou tak atraktivní, jednak tématem, jednak jako, jak jsem je podal, že jako lidi to zajímá, ale když by se opravdu zajímali o ty lvy, jak to je, že to jsou opravdu mapy nebo starý kartony, které jsou obrácený a že na těch stranách tam něco je, nikdo neví. A já už jsem taky půlku zapomněl, co tam bylo, ale to je vlastně vyjádřený z těch map, které tam mám vystavený, to prostě je otočený. To vlastně nikdo neví, co tam vlastně jakoby je, ale něco tam je. Ano, je to možná to tajemství, ten příběh. Tak, to, no právě o to tam jde. Musí ten divák se musí nad tím zamyslet. A doufám, že se zamýšlí. No. V Městském muzeu v Mimoni je výstava Před námi. Jaké výstavy jsou za vámi? Jej, na to... Alespoň některé. Jo, některé. No, měl jsem výstavu v Praze, v Bratislavě. To těžko vám to takhle teď momentálně, jako moje práce jsou vidět různě tady v České Lípě hodně, to asi předpokládám, že některý lidi vědí, že jsem dělal třeba Velký krystal, kde to bylo taky úžasná práce ve smyslu udělat obraz o rozměrech 7,5 metru do vejšky a 70 do šířky, tak jako byl to pěkný oříšek a moc se mi to líbilo. Pak mám vlastně takovou úplně poslední výstavu, nebo ne, výstava to není, ale myslím, že mám jeden z mála, kterého mám jako největší galerii, možná i v Čechách, jakoby sám pro sebe, celé město, protože jsem se dostal k úžasný, jako byla to zakázka, ale jsou to všechno moje díla, že jsem vlastně ilustroval historii města Poděbrady a ty dějiny města Poděbrady nebo některých částí jsou vystaveny na autobusových zastávkách po celých Poděbradech, takže mám tam takových 14 samostatných velkých obrazů po celých Poděbradech, takže to mám z toho takovou velkou radost, protože je to opravdu jakoby výstava, galerie a jakoby moje dílo, které lidi musí koukat a musí vnímat a rádi to vnímají a chrání si to a je to takový, jako je to vlastně v tom prostoru, v tom městě a žije to pro to město a lidi proto, lidem se to vlastně jakoby vrylo pod kůži, protože jim ukazují vlastně jejich vlastní historii a musí si to jakoby uvědomit, že vlastně mě žijou v krásném městě. To se dá aplikovat samozřejmě na každý město, ale Poděbrady byly jediný, který se nebáli a zrealizovali to. Musím říct, že jsme byli za to
já i můj celý tým jsme byli jako za to celku ohodnocený, protože jsme minulý rok získali jakoby cenu, jako vlastně první cenu jakoby za počin, jak reklamní, tak umělecký a takový jako na veletrhu. Ani nevím, jak se to jmenovalo, ale bylo to dobrý. Co Attila Vereš a zahraničí? Hledáte si cestičky také do ciziny, anebo zůstáváte věrný českému publiku, českým návštěvníkům výstav? Já to nerozlišuju. Pokud samozřejmě, pokud mě osloví kdokoliv, jakkoliv. Já teda musím si říct, že nemám zase až takový ambice, že bych nějakým zásadním způsobem chtěl někam to umění vlastně neustále. Nemám manažera a sám nejsem moc dobrý manažer v tomhle smyslu, takže svým způsobem to umění, které vytvářím, tak buď se někomu líbí a osloví mě a uděláme výstavu, ale osobně nemám ty ambice, že bych nějak někam to zásadně tlačil. Už kvůli tomu, že mám tolik aktivit jiných, restaurátorských, uměleckých jako v jiným oboru a tak dále, že svým způsobem nemám ani čas na to, abych jako se tlačil někam do zahraničí. Zatím to tady je, jako zatím, nevím, abych řekl pravdu. Já popřeji vaší výstavě, aby ti, kteří se na ně přijdou podívat, aby procházeli tou výstavou s otevřenýma očima. Děkuji a doufám, že teda budou se koukat s otevřenýma očima. Doufám. Abych, jako jestli můžu, tak můžu si zařvat.